Ahoj, vítejte pod lupou, já jsem Káča a miluju skincare a dekorativku. Dneska jsem tady zase s unboxingem beauty boxu od Look Fantastic, jedná se o březnový box a musím říct, že je to tak rok, co jsem byla naposled s obsahem nějakého boxu, jakože 100% spokojená a světe div se, nastává ta chvíle znova a musím říct, že tenhle box je nadupaný jako prase. Takže pokud jste měli pocit, že jsem v poslední měsíce vždycky v těchto videích spíš zklamaná, tak dneska se máte na co těšit, protože obsah tohohle boxu, který mě stál 4 kg, je fakt, že mazec. Takže jdeme na to. Budeme začínat produktem, který byl sneak peek z minulého měsíce a jedná se o Anastasia Beverly Hills Brow Genius Brow Serum ve velikosti 2 ml. Plný balení má 3,5 ml a stojí 1850 korun. Na nás čekají 2 ml, což je víc než polovina, vychází na 1057 korun. A když pominu fakt, že je ten obal jakože naprosto luxusní, v takovém rose gold, naprosto nádherném obalu, tak zároveň jsem nikdy neměla sérum čistě na obočí a musím říct, že jsem na tohle fakt zvědavá. Má to štětečkový aplikátor, ale takovej trošku výraznější, než na co jsme zvyklí u aplikátoru u sér na řasy. A co se týká složení, tak obsahuje několik omlazujících složek, jako jsou peptidy, pantenol, korejský ženšen, biotin a ricinový olej. Mělo by tohle sérum podporovat zdravý růst chloupků obočí. To obočí by mělo vypadat plněji, neměly by se chloupky v obočí lámat, padat a podobně. Funguje to v podstatě na principu séra na řasy, to znamená posílení těch kořínků, posílení těch jednotlivých vlasů a zajištění toho, aby prostě to obočí anebo i ty řasy vypadaly plněji. Pokračujeme druhým produktem, který je od značky Gatineu a nazývá se Hydra Aura Water Cream ve velikosti 30 ml. Jedná se o cestovní balení krému na obličej, který je k dostání i právě v této velikosti, to znamená, není tohle množství vytvořeno pouze pro účely nějakých PR balíčků, ale můžete si ho přímo v těch 30 ml koupit a vychází na 534 korun. Jedná se o gelový krém, který ale obsahuje i silikony, to znamená, zanechává na pokožce takový ten semišový film, který dokáže dobře uzamknout hydrataci, tudíž je tenhle produkt vhodný nejenom pro mastnou pleť, která nezvládá zátěž nějakých olejů, tak zároveň je vhodný i pro suchou pleť, na kterou by zas naopak mohl být příliš lehký a nedokázal by dobře zafixovat hydrataci v pokožce. Co se týká složení, obsahuje výtažek z fíku barbarského, bambucké máslo a aktivní látky z mořských řas, který podporují trvalou hydrataci pokožky, která je pak jemná, zářící a právě díky silikonům hedvábně hladká. Tenhle produkt obsahuje i parfemaci, ale ta vůně je opravdu jenom jemně svěží. A co se týká té konzistence, tak musím říct, že je opravdu hodně gelová a zanechává naprosto nádherný semišový dojezd. Jedná se o typ krému, který bude určitě vhodný pod SPF, bude určitě fajn pro dohydratování pleti, s tím, že ho klidně můžete použít i pod nějaký váš běžný krém a podobně. Je to rozhodně ten typ produktu, který vám dokáže dodat extra dávku hydratace, pokud trpíte na nějakou dehydrataci a podobně. S přicházejícím jarem a teplým počasím tu máme třetí produkt, který je za mě naprosto perfektním výběrem pro zařazení do tohohle boxu. Jedná se o značku First Aid Beauty a nazývá se Anti-Chef Stick. Je to produkt, který je ve velikosti 10 gramů, plný balení má 30 gramů a stojí 583 korun. Těch 10 gramů vychází na 193 korun a jedná se prosím pěkně o takovejhle balzám ve styku,
Není to deodorant, není to SPF, ale je to prosím pěkně produkt, který si namažete na místa, které máte podrážděná, a nebo jsou náchylná k nějakým otěrům. To znamená, pokud máte už trošku povislejší prsa, tak pod prsama, nebo na stehna a podobně, všude, kde dochází k nějakým otěrům a způsobuje to nějaký podráždění, vyrážku a podobně, tak na to je vhodný tady ten balzám, přičemž ještě to balení je naprosto dokonalý do kabelky. To znamená, že ho máte všude sebou, vždycky, když se vám bude hodit. Tohle je za mě naprosto fantastický nápad. Co o něm píšou na Look Fantastic, tak je, že tady ten stick tvoří ochranný štít na jemné pokožce a pomáhá chránit před vysušením a třením. Co se týká složení, tak obsahuje směs bisabololu, koloidních ovesných vloček, bambuckého másla a extraktu z kořene zázvoru pro podporu sklidňujícího účinku. Obsahuje nelepivé složení a je ideální pro použití, jak už jsem říkala, na vnitřní stranu stehen, podpaží nebo všude tam, kde můžete zaznamenat jakýkoliv nepříjemný tření. Pokračujeme produktem, který se hodí úplně vždycky a není tohohle produktu doma nikdy dost. Od značky Brushworks tu máme Duo Satin Scrunchies, to znamená 2 saténové gumičky do vlasů, jedna v hnědé barvě, jedna v takové slonová kost, řekněme šampaň barva. Úplně fantastický. Je to saténový, neničí to vlasy, jak říkám, není jich doma nikdy dost, ve vlasech to vypadá fantasticky a je to plný balení 2 kusů, co vychází na 182 korun. Tenhle typ gumiček já úplně miluju a používám je fakt často, takže zase za mě věc, která se mi doma vždycky hodí a už jich mám doma asi 20. Úplně miluju. Pokračujeme 5. a tedy předposledním produktem a to tu máme lak na nehty od značky Nail HQ a já musím říct, že co se týká laků na nehty, tak jsem nikdy nebyla nadšená, když v boxu byly, protože to byly většinou nude barvy anebo barvy, po kterých já bych prostě osobně nesáhla. Za prvý já si na rukou nechávám dělat gelový nehty, takže laky na nehty používám na nohy, ale tentokrát nám přišel lak, který má naprosto dokonalý odstín na nehty na nohou a jsem z něj fakt nadšená. Je to odstín Crimson, plný balení 10 ml, vychází na 119 korun. A tohle je něco tak neskutečného. Je to taková naprosto nádherná, temná, tlumená, vínová nebo červeno-malinová. Prostě ten odstín je naprosto nádherný. A tohle si fakt dokážu představit mít na nohou prostě celoročně. To je první odstín, který mě všeobecně v těch boxech zaujal a je naprosto unikátní a nádherný. Poslední produkt v boxu mělo být překvapení. Mohli jste dostat jeden snad ze 6 produktů od značky Mio a já jsem dostala Mio Sleeping Smoothie Overnight Serum, což je produkt, který bych si z těch 6 vybrala nejvíc. Jedná se o balení ve velikosti 30 ml, plný balení má 200 ml a vychází na 991 korun. 30 ml tedy vychází na 149 korun a jedná se o sérum na pokožku těla, který má hydratovat pokožku, ale zároveň obsahuje AHA kyseliny, které odstraňují odumřelé kožní buňky, zjemňují a vyhlazují povrch pokožky. Dále obsahuje ale také bambucké máslo, které zajišťuje dlouhodobou hloubkovou hydrataci a uzamknutí vlhkosti v pokožce. A v neposlední řadě tohle sérum obsahuje vůni pomerančových květů, díky níž bude kůže vonět po citrusech. Tento regenerační přípravek má změnit suchou a matnou pokožku v jemnou a zářící. Takže na to jsem zvědavá, 30 ml není moc, ale rozhodně je fajn, že to můžete použít třeba na ty problematické místa, vyzkoušet si to, jestli to za ty peníze stojí. Co se týká sneak peek na další měsíc, tak nás čeká Elemis Pro Collagen Energizing Marine Cleanser v cestovním balení. Už v boxu jednou byl a já jsem ho úplně zbožňovala, milovala jsem ho na ráno, protože opravdu dokázal
refreshnout vaší pokožku. Navíc Elemis, ta jejich řada Marine voní naprosto nepopsatelně nádherně. Je to absolutně rituální vůně moře a energie, takže na ten se opravdu moc těším a vím, že je ve velikosti tuším 30 ml a stačí na strašně dlouhou dobu, pokud ho používáte ráno, protože ráno stačí použít fakt malinko a pořádně ho napěnit s vodou, takže vám vydrží fakt několik měsíců a je to absolutní skvost. Já jsem tak jako vždycky spočítala celkovou cenu všech produktů, který jsme obdrželi i v tom množství, ve kterém jsme je obdrželi a vychází cena tohoto boxu na 2234 korun, přičemž Look Fantastic deklaruje minimálně 6 produktů s minimální hodnotou 1500 korun. Tentokrát teda splnili víc než dost. V podstatě bych řekla, že cena tohoto boxu je dvojnásobná oproti běžným. A když pominu fakt finanční, tak musím říct, že i výběr produktů je fantastický, použiju úplně všechny a fakt jsem nadšená ze všech těch produktů. A když zase vezmu v potaz to, že mě to stojí 4 kg, tak je to prostě pecka. U předplatného furt zůstávám, furt jsem víceméně spokojená s tím, že mám možnost testovat nové značky, nové produkty a i třeba produkty, které bych si za své vlastní peníze nikdy nepořídila. Už se mi dostkrát stalo, že mě něco z těch produktů úplně že překvapilo a řekla bych si, tak bez tohohle boxu bych ten produkt jakože v životě nevyzkoušela. Takže já jsem s tím spokojená, moc se těším na příští měsíc, zejména kvůli tomu Elemis Cleanseru a ode mě je to vlastně pro dnešek všechno. Pokud jste video dokoukali až do konce, budu moc ráda, pokud mi dáte palec nahoru. Jak moc dobře víte, hodně mi to pomáhá. Určitě nezapomeňte komentovat, jak se vám líbí obsah tohoto boxu, kdo z vás ještě odebíráte a kdo už jste třeba předplatný zrušil a díky tomuhle boxu toho trošku litujete. A pokud se vám líbí moje tvorba, určitě budu ráda, pokud budete odebírat můj kanál a zapnete si zvoneček, ať vám neuteče žádný další video. Vím, že nejsem sama, že to tak má většina tvůrců, ale víc než 50% z vás, co na mě pravidelně koukáte, můj kanál neodebíráte. A přitom to stojí jenom 2 kliknutí. A ani 1 korunu. Takže vás moc poprosím, abyste můj kanál odebírali, opravdu mi to hodně pomáhá s dosahama a my se uvidíme zase příště. Do té doby klasika. Buďte hodný, zdraví, hebký. Čau.